Ahoj lidi, tohle je další minihra na tomto kanále a dneska si zahrajeme zase Bull Battle. Že já to jako vždy nebudu zdržovat a jdeme si zahrát, protože při minulé aréně jsem byl druhý, tak jsem neodolal, musel jsem si zahrát další, ale kam ti lidi chodí tedy? Doufám, že se zase nějací lidi odpojí, abych mohl vyhrát. No, jakoby, abych mohl být aspoň druhý, protože jako mohl jsem být, tam jsem mohl být první, akorát kdyby mi někdo nedal, už stavíme, palma. Tak to jsem ještě stavil, tady si vezmu takové palmové podobno palmou dřevo. Tak. No, už to leftují, super. Je nás tu teď tak myslím, že 9, protože jak jsem se tam chtěl připojit, tak nás tam bylo 9. Ježiš, palma zrovna, no, nevím. Já se to samozřejmě nebudu odpojovat, protože tak to je trošku divný, ne? Se odpojit zrovna, když už se hraje. Já vím, jako nechci kopírovat Kongiho, ale tak. Já nemám docela nápad, tak já bych udělal vánoční palmu, jako Kongi. Jako nechci úplně kopírovat, ale přeci jenom on to má určitě hezčí, takže já totiž neumím stavět. Vezmu si tady tohle. Jinak určitě to Bedwars někdy bude, ale teďkom někdy ne, teďkom se na to nějak necítím. Jo, takže se nebojte, že Bedwars jako nebudu točit. Tohle bych mohl vyhrát konečně, co akorát to vypadá strašně, ale tak prostě všechno moje vypadá strašně prostě. S tím už se směřte. Jo a jinak určitě vám dám zase do popisku IP serveru. Tady na Survival Game. Tak. Vždycky to tady dostavím. Taky tak. Super, tady to takhle zazdím. Ježiš, 4 minuty, no. Tak tohle nebudu mít zrovna nejhezčí. Já ji udělám jako takovou zarostlou. Takže někde ne a někde jo. A to nevypadá jako, že jsem to nestihl, ale jakože je taková zarostlá. Takhle nějak to vypadá dobře, akorát tady to trošku dodělat. Že jakoby bude a i ty musí vyset dolů. Jo, počkej, já si dám tam nějaké partliky jako kokos. Jo. Heads. Info animals. Animals asi ne, co? Počkat, já to musím najít. Heads. Mindblocks. Jo, mindblocks to bude. Leaves. Jo, tak tohle si vezmu. Super. Tak. Co? Jo! Aha, ne, já tam dám ještě liány, no, to mě taky teď dobře napadlo. A tak vánoční palmu teda dělat nebudu, jsem se rozhodl. Takhle. A liány. Musí být prostě palma, nenapsali vánoční palma, tak já nechci navíc kopírovat ještě k tomu Kongiho, takže... Počkej, nedá se na to dát Boneal? No. Tak, já hraju v češtině totiž. Takže... Počkej, na to se půjde dát Boneal, ne? Nejde? Dobře. To se jmenuje jak psí víno. A já to dám takhle kolem toho. Dám tam psí víno. 2 minuty. Já to stihnu. Tak. Počkej, jak... Tak, písek. Ne, písek chci. A trošku tady toho písku. To je nějak nově přidané. Tak, options. Dám písek.
Teď bude trošku tady toho písku. Počkej, ještě chci ten normální písek. Tak. Ježiš, tak to nevím, no. Tak jako palmu mám hotovou, ale jsem chtěl udělat ještě jednu věc. Co určitě bývá na pláži, jako. Jako když se tam už přiletí ty malé děti hrát, tak to tam určitě je. Ano, je to písečný hrad. Ještě z těch druhých bych ho chtěl udělat. Jakoby, že si tam nějaké 2 děcka hrajou. Já to asi už nestihnu, no. Musí tam být 4 uprostřed, takže 1, 2. Oh. O velký oh. Mega oh. Jo, stihl jsem to. Jako, to je docela hezký. Ne! To epic. A to je co? To není... Tak on tam dal bonily a normální stromy, to tak můžu udělat, že jo? My jsme měli stavět palmu. Moje. To epic tam nemá být, jako. Co? Proč všichni super pup? Ne, to měli z minulého kola. Je to epic tam. To je hnusný. Jako to není palma, to je ostrov. A má tu, tam ležel kyblík. Fenen. To je hodně hnusná palma, no. Wow. Jako za ty slepice pup. Že to má společného jako s palmou. To overbarví. No tak to si jako vážně zaslouží super pup. Jako... Faren, ty máš hezký skin, ty. Team player. Co to je? No. Mně se vlastně nic nelíbí. Jako kdyby to tady třeba dostalo konky, tak se mi to líbí. To se mi vůbec nelíbí. Jo, on chce pup, on chce super pup. Já to vidím, tady to červené tlačítko. OK, já mu splním jeho přání a dám mu tu pup. OK. Já se mu splním jednoho přání. Jaký jsi byl? Co? Ne, já jsem byl 3. Takže tohle by bylo pro tohle video všechno. Já se s vámi loučím a ahoj.